Krytý bazén by se mohl dočkat poslední etapy rekonstrukce. Předpokládané náklady činí 35 milionů 100 tisíc korun. Město má v současné chvíli připravenou projektovou dokumentaci pro provádění stavby k rekonstrukci plaveckého bazénu. Z toho důvodu máme momentálně požádáno o dotaci na Národní sportovní agentuře, která by mohla pokrýt až 70% celkových nákladů rekonstrukce. Zbylých 30% jsme schválili zastupitelstvu města jakožto spoluúčast k dotaci z vlastního rozpočtu. Po schválení dotace bude následovat výběrové řízení a poté stanovení termínu rekonstrukce. Zisk dotace bude určovat termín stavby. V případě úspěchu, tak by se stavba rekonstrukce plaveckého bazénu mohla odehrát rychle do, řekněme, 2 let. Pokud budeme v této žádosti neúspěšní, tak to může tu realizaci prodloužit. Kdyby se rekonstrukce odehrávala mimo sezónu, což znamená vlastně od nějaké druhé poloviny června až do začátku září, tak by vlastně to pro nás byla ideální situace, protože bazén je uzavřen a je v provozu venkovní koupaliště, takže ty ztráty by byly minimální. Ať bude rekonstrukce probíhat v jakémkoliv roce, bude ideální, pokud proběhne od dubna do, řekněme, září nebo října, tak, aby nenarušila chod sportovních oddílů a celkově chod bazénu v té hlavní sezóně. Předmětem rekonstrukce bude instalace nerezové vany, kompletní nové provedení startovních bloků a indikace obrátek pro závodění. V hlavní bazénové hale budou také nové ochozy, stěny a místa k sezení. Vedle bazénu by měla vzniknout odpočívárna. Máme radost toho, že podle nám dostupných informací bude bazén rekonstruován opět jako plavecký bazén. To znamená, že tady bude zachovaná možnost jako jak výuky dětí na plavání na plaveckou školu, tak na trénink mládeže, což provozujeme jako pod plaveckým oddílem. Změnou projdou také dětské šatny, včetně přístupové chodby. Po technické stránce dojde k výměně technologie úpravy vody, rekonstrukci vzduchotechniky a kompletní výměně vodovodní přípojky. Celý objekt bude bezbariérový. Nyní je bazén uzavřen z důvodu vládních nařízení. V letošní sezóně byl v provozu celkem 34 dní v září a říjnu, kdy museli mít návštěvníci nasazenou roušku v šatně a dodržovat 2metrové rozestupy. Znovu proběhlo otevření až 7. prosince, kdy vlastně se podmínky ještě zpřísnily, byla omezena kapacita. Celková ztráta po započtení vlastně úspor za energie a za ostatní náklady spojené s provozem byla vyčíslena přibližně na 2 miliony korun, něco přes 2 miliony korun za celé vlastně období březen až červen a potom září až prosinec loňského roku. Předmětem první etapy v roce 2011 bylo hlavně zateplení budovy a rekonstrukce střechy. V roce 2015 pak byly obnoveny centrální šatny a sprchy a bylo vybudováno nové wellness centrum. Tomáš Čapek, Kralupy TV.